Výměna inkoustových kazet v tiskárnách HP OfficeJet pro 9110. Nahraďte prázdné inkoustové kazety originálními inkoustovými kazetami HP. Zakupte novou inkoustovou kazetu. Používejte pro svou tiskárnu originální inkoustové kazety HP. Zakupte originální náhradní inkoustové kazety v místních maloobchodech nebo u společnosti HP www.hp.com/go/suresupli. Vyjměte a vyměňte inkoustovou kazetu. Vyměňte inkoustovou kazetu za novou originální inkoustovou kazetu HP. Zapněte tiskárnu. Otevřete přední dvířka. Zvedněte přístupová dvířka kazety. Než budete pokračovat, počkejte, až se vozík zastaví a stichne. Kazetu uvolněte stisknutím klávesy na přední straně a pak ji vyjměte ze slotu. Použitou kazetu recyklujte. Použitou kazetu můžete recyklovat u hp.com/recycle. Vyjměte novou kazetu z obalu. Vložte kazetu bezpečně do uvedeného slotu. Zkontrolujte, zda barevné písmeno na kazetě odpovídá písmenu na slotu. Předchozí kroky opakujte i při případné výměně dalších kazet. Zavřete přístupová dvířka kazety. Zavřete přední dvířka. Další užitečná videa najdete na našem YouTube kanálu HP Support.